Čau lidi, tady je Berserker a vítám vás u 11. Let's Play Legend of Grimrock. V minulém díle jsme umřeli několikrát, vraceli jsme se ke krystalu a já jsem slíbil, že se s ním vrátím a zase půjdu zpátky do bitvy. A vrátil jsem se a už tady na nás čeká pavouček, tak jdeme rovnou bez větších řečí na něj. Upsi. A tak to se nám tím moc nedaří. Trošku ho přivotrávíme, zkusíme to. Ať si vyzkouší vlastní medicínu, tak. A na chvilku si zdřímnem. Po vyčerpávajícím souboji. Tak mi tak trošku připadá, jestli už náhodou nemá hlad. Teď jsem kozla ještě mimo záběr nakrmil, protože už se neléčil. Další pavouk, to jsou věci. Je. Už jsme jedovatý. Tak si to zase znovu zkusíme vyspat. Jenom aby jsme se dostali z té otravy. No, pojďte. Lolo. No, dejme tomu, to stačí. Aspoň jeden. A ani bych se moc nedivil, kdyby jsme tím letím zničili všechny pavouky tady. Nebo aspoň většinu z nich. Tohle si berem. Oh, to je secret, jo. To je dobře teda. Já si představuju secrety trošku jinak, ale. To bych spíš považoval za secret. Aha. Pozor, schody. No ne. Feed me. OK. Mi řekni, čím chceš nakrmit. No nic, to vyřešíme potom. Podíváme se zatím sem. Aha. Dobrý. Tak, nejdřív radši vyřešíme ještě ty věci nahoře. Což je tady. A jak rovně tak doleva? Hezké. Hele, klíč. Houba? Skvělé. Hlad máš. Tak jdu rovnou sněz. Tady už žádný čudlítko není. Beda. Kdo má málo místa, kdo má hodně místa v inventáři. Čaroděj. Pěkné. Máš Air Magic na 4? Nemáš, na 0. Pff, hezký. Dobře. No, tak aspoň jsme našli nějaký jídlo. Ale tam byl ještě svitek. Nějaký recept. Dochází nám pochodeň. A tady něco zajímavého je. A to mi skoro zní jako. Tam jich je teda. Chytejte. No jasně, jen si posluš. Dostane i ten za tebou. Hajzlové. Hm.
Nelíbíte se mi. A zavíráme chrám. Kozel je trošku ujedovatej. Tak to vyspíme. Spíme se z toho, aspoň se nám dobije i mana zároveň, což potřebujeme taky určitě, jinak je mák úplně zbytečná postava. No. Já si myslím, že to stačí. No, to bylo rychlý. Aspoň, že oni se neléčejí. A tam ten zádu, to už bude jednoduchý, ten už je zraněný si kouzel. Tak. Pojď. Critical. No, hezký. To je to celkem šlo. Tak, zničíme jim vajíčka. Ať mají radost. Upsi! Ty hajzle. No, a zase se nemůžeme trefit. Pojď, taky si zabojuješ. Ježiš, kozel! Ne. Neumírej, neumírej, hlavně neumírej, já se nechci vracet zase k tomu krystalu. Oh, zaplať pámbu, zaplať pámbu za to. Ještě, že v té hře je ten spánek. A my vlastně máme i nějaký protijed možná někde v inventáři ještě. No, čertosper. Upsi. Oh, level up. Tak jo, co ti vylepšíme? Tohle to by nám zvedlo... Tohle to by nám pak zvedlo energii. Když to zvedneme o 3 jenom, tak nám to zvýší energii o 10. Kolik máme teď konce energie? 105, tak no, to 10 není zase tak moc. Ale jo, jdeme na to. Jo, tady to je. Výborně. Co tam dáme teď konc? Šoupneme tam tu Air Magic. No. Jsem se ani nevšiml tady v těch blitkách na zemi, že tam něco je. Tak. Nepříjemným překvapením je se tuž konec. O, kulatý štít. Čemu je to dobrý? No, výborně, to je lepší jak... To je lepší jak ten normální? Já čumím teda. Já se nestačím divit. Ne. Tohle si vezmeme ještě. Poznámka? My jsme tady zapomněli věcí teda. Pavouci jsou všude, no, to jsme si už taky všimli. Na to nepotřebujeme poznámku, aby jsme tohleto věděli. Díky, Captain Obvious. Spectre Relay. Fuj, tak jsem se lek. Aha. Dobře. Co patří sem? Aha, už to chápu. Sem patří právě tohleto. A jak otevřeme tohle? Well, asi budeme muset do toho spodního patra. A tudy. A ještě. Šup, šup. Doprava. Tak, a jdem. Dokonce jdu i správně, překvapuju sám sebe. Tak. No a povraždíme nějaký ty slimejše, co tady jsou. O ne slimejše. Slizy. Slimejšové už... Ty máme už za sebou dávno. Osky. Co na tebe působí, hajzle? Oheň? No, celku jo.
Au. Vy umíte jíst s mřížem? Co to se mnou je? Jsem nemocnej nebo co? Ty vole. Co seš zač? Co seš to zač? Co seš to zač, ty vole? Ty, ty mě normálně zabiješ? Co jet? Pojď, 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 a pojď. Funguje na tebe jet? No, ne, nějak extra. A co let? Taky nic moc teda. Dobrý, zavíráme krám. No, ty jsou hustý teda. Ty jsou teda hustý. Prostě pomalinku se léčíme, jak je to možný? To jo, ženská. Co řekni, když máš hlad? Sníš chleba. Ty si dáš... Oh, fuj, fuj, fuj. Upečený červ. Si dáš červa. Co si dáš ty? Máme tady ještě něco malýho? Zdá se. Samý velký věci. Ty máš tady ještě chleba. Tak si ho dáš ty. A ty máš taky hlad. Celku. No jo. Tak pojďte, krysy. No jen pojď. No jen pojď. No, my ti dáme. Pokud nedáš ty nám dřív. No. No, to víš, jo. Tak máme level up. Co si vylepšíme? Ty jo, arm za 12 máme. Ale atletika, zvýší nám to životy o 10. Kolik máme teď? 106. A tohle to nám zvýší životy o 5. Tak, teď máme už 21 10, zvýšíme to o 2. 22 12, o! Oh. A atletika... Dobrý. Zkusíme se z tohohle vyspat. Já se ještě podívám, co to je vlastně. Diseased. No health regeneration. To víme. A koukám, že kozel je taky už kousíček od novýho levelu. To by mohla být i ta naše Amazonka, nebo... Co to je? No, taky kousíček. Ty vole, vás tady je. Takhle asi ne, prej. Co, umíte to prolézt, nebo se tady můžu pohodě vyspat? No, jde to. No pojď. Nebuď takovej nádivka. No, pomalinku, ale přece to jenom leze. Já se budu žrát ty kořínky léčivý. Takhle bych měl léčit každý zranění. Tak tu hru budu hrát do nekonečna. Pojď. Hajsle. No, ty dostáváš. To máš za to, že jsi takový slizký. To jo, jenom se nějak trefujem, podezřele. Jo, já jsem vlastně zvednul ten level, že jo. A.
Tak jo, tohle to si radši uděláme v klidu, ale... No. Tak. Co může zvednout tobě? Taky atletiku? Brnění? Co používáš za zbraně? Palcát. To bysme ti asi mohli zvednout, což? Zvedneme ti o jednu atletiku. Teď máš 20 a minus 3. A teď máš 22-0. No, to je lepší, to je mnohem lepší. A ty, ženo! Co tobě vylepšit? Ty životy nepotřebuješ tolik. Co ty si vezmeš? Asasinaci nebo dodge? Když si zvedem dvakrát dodge, tak ti to zvýší životy. Po docela dost. No, tak to asi uděláme takhle. Zvedneme ti dvakrát dodge. Dvakrát asasinaci. Je to k něčemu dobrý? Když to poděláme 13-6 třeba. No, nezdá se. No nevadí, vylečíme se zase. Vrátíme se tam zase, namydlíme jim kokosy. No to musí být i jiný způsob, jak je porazit. Řece nejde, abych se takhle furt léčil. Nebo ta hra nepočítá s tím, že bych je fakt vraždil, že bych si zase mám jenom dojít pro tu sošku, co tam byla. Tak jako možný to je, no. No výborně. Zabij mě celýho, výborně. Já možná dělám blbě, že útočím vždycky se všema najednou. Možná kdybych si to takhle hezky rozděloval, aby on se nedostal k útoku. Ty neumíš chodit nebo co? Jsi blbej. No jde. No, využijem toho, že neumí takhle, že neumí chodit a znovu si léčíme, no. Prdím na to, já sežeru kořínek, tady jsem ho někde měl. Uvidíme, o kolik nám to... Aha. Jo, tak já to nemůžu ale sníst. No nevadí, no. Co je tohleto? Healing potion. Tak o tom by se asi dalo uvažovat. Uvidíme. Sebereme než tady tu divnou věc. A, keták. Aha, to je treasure. Dobrý. A zkusíme teda nakrmit tu sošku, co tam byla. V té hale. Ale, další keták. No tak to je bomba. Mám to aspoň uložený. No, zdá se, že jo. A kde to jsem vůbec? Já jsem tady doma, teď úplně ztratil orientaci. Takhle, takhle. Uložíme, tak. Aha, aha, skvělé, skvělé. Kudy to zase jdu? Jo, tentokrát jdu správně. Haha. Tak, a uvidíme, jestli sežereš tohle. Ne, dobře. Ani tohle? Ne. No. No. Já tam stejně ty slimáky povraždím. Slimáky, slizáky. Stejně to udělám. To by mohlo stačit. Hex drhá. Takhle to moc nejde, co? Au.
aspoň, že ten mák se vždycky trefuje těma kouzlama. No, teda. Fuj, fuj. No, zase budeme sraby. Tohleto video je v podstatě jenom o spánku. V podstatě jenom o spánku. Tak, trošku si pohrajeme tady s kudlama. Tak, jenom s jednou kudlou. Ježišmarja, kozlíku. Byš nám neumřel, vypij si to. No, ještě jsi to vypil, kamaráde. Já mám pocit, že jsme i ve slepý uličce. No jo, jsme. Takže ho musíme zabít. No, tak zase tak těžký to nebylo nakonec. Aha. Ah, výborně. Tak jo. No, a myslím si, že tohleto pro další let's play celku stačí. Takže se uvidíme asi příště, až budou postavy vyléčený. A prozatím se s váma loučím. Zatím čau!